Come on! Dámy a pánové, čuste, vítám vás u druhého videa na Illusion Ghost Killer. Tohle je jako první part, takže si myslíte, že to je jako druhý video, že jsem zveřejnil další video a pak další. Ale prostě první video Illusion Ghost Killer. Tahle hra má jenom jednu obtížnost a hrajete tady s nějakým amatem a s tím kokotem a hotovo. Takže my jdeme na to. Já to nebudu prodlužovat, protože jinak se mi to dává na YouTube hodně dlouho, takže spíš radši dám co nejrychleji. Jestli dám open the door, tak vyhrávám. Tak, už mi hrajeme. Kokosné vajíčný, je prdele. To si vezmeme. Kokoty neostříhaný, jdi do prdele. Vidíte to, jak to dopadne, když vás chytne. Hajzle, jeden neostříhaný kokotnický, který nemá ani mámu. Ale to nebudeme předpokládat. Bože. Tohle bude určitě trvat hodně. Tak, co první, co chci udělat? Chci to první. Tak, tady to mě. Maria Kristina Zadecký, táhni ode mě. Ježiši Maria Kristina Zadecký, jdi do prdele. Táhni! Kokot je jeden ostříhaný. Pičo jedna! Kristina Zadecký.
dámy a pánové, už máme 5. Teď to 6. musíme najít. Choď jak slimák. Tak, dámy a pánové, teď jenom ty dveře musíme. Jestli nás chytí. Jo! Jo! Ty vole, to byl Ofous, dámy a pánové. Ofous. Ty vogo. Dámy a pánové, nevím, kolik dlouho natáčím, ale doufám, že si tenhle úspěch já si zasloužím asi tak nejméně asi tak lajky a komenty. Doufám, že mi dáte lajky, komenty a děkuji za shlédnutí. Takže ještě jednou děkuji za shlédnutí, dejte like, koment, odběr, jestli ještě u mě nemáš, tak ho dej a zatím u další partitury, no. Konečně. Po dlouhý době jouvím. Takže čusák! I seek you.